Ahoj. Mohl by mi prosím někdo vysvětlit, proč jako otec od dvou dětí, kde žiju s přítelkyní a s jejíma dalšíma dětma, nemůžeme za dva roky nemůžeme najít bydlení, prosím? Kde jsme žádali od státu, od krajů, kde jsem nesčetně místech byl, na obecních úřadech jsem dával žádosti, na městských úřadech jsem dával žádosti. Jednou jsem byl dokonce v Klatovském deníku v novinách, kde jsem prosil o bydlení. Kde jsem se před paní redaktorkou rozbrečel a prosil jsem za moje děti o bydlení. Kde to jsme? Jak to, že najednou teďka všude jsou volné byty, každý se chce blejsknout? Chápu, že je válka na Ukrajině. Mě to mrzí. Ale já s tím nic neudělám. Já mám taky svoji rodinu. A potřebuji živit taky svoji rodinu. A potřebuji taky někam s mojí rodinou jít bydlet. A každý se na nás vykašlal. Když jsme byli od státu, přes Člověka v tísni, kde nám ve Člověku v tísni řekli, co? Máte hodně dětí, říkám, já vím. Já mám děti svoje dvě, s mojí přítelkyní. Máme tam ještě víc dětí, že jo? Ale ty nejsou moje, ale já je beru za svý. Pomáhám, společně dáváme všechno dohromady. A když jsme chtěli po státu nějaký bydlení, tak na nás každý se vysral. Promiňte, vysral, protože nikdo neměl o tolika dětí zájem. A teď najednou jsou všude byty. Všude bydlení, všude zadarmo všechno. Všude zadarmo všechno. Já říkám ještě jednou, chápu, je válka. Mě to mrzí, těch dětí. Já kdybych mohl, tak pro ně udělám cokoliv pro ty děti. A pro ty uprchlíky, co s tím nemají s tou válkou vůbec nic společného. Ale mě jenom mrzí jedna věc, že dva roky, dvakrát 365 dní, hledám bydlení, kde mi každý řekne, že vás je hodně, anebo vám řeknou, jo, přejte se podívat, a v půlce cesty do Ústí nad Labem z Nalžovek mě řeknou, že žádný bydlení nemá, že se to rozmyslí, že to má někdo jiný, anebo to dostanou jiný, a to už nebudu dál rozvádět. Ale proč já dva roky nemůžu pro svoji rodinu sehnat bydlení? Já to nechápu. A jsem pracující člověk do prčic. Odvádím daně. Tak proč? Důvod. Proč teď všude všechno je? Každý otvírá náruč. Chceme pomoct. Já bych taky pomáhal, kdybych mohl. A kdybych měl člověk, abych pomáhal. A už jsem fakt naštvaný. Prosím, sdílejte to video. Prosím, sdílejte ho.